gymnázia rovnou k výhni. Kdybych aspoň koval. Víc mě ale trápí dnešní punčavti. Vojáci. Už dávno jsem měl test před odvody na jaru do Rakous. Věci se ale nikdy nečekaně zkomplikují. Můj důvod se jmenuje Julie. Dcera rychtáře Norka. Můžete jít, chlapi? Ty půjdeš s náma. Nepůjdu. Stačilo na měsíc utéct do Rakous. Copak to šlo? Tady nenáme. Jméno. Němec. Flikni se. Fliknout. Šnela. Tak takhle bude probíhat dalších 10 let. Jen persona v seznamech císařovy armády. Tady nenáme. Prokaž. Poslouchat celý den befely kaprálů a oficírů. Liknout! Ještě, že mě dal tatínek na studia. Vzdělání je v téhle situaci velká výhoda. Teda, když je strýc spolužáka Karla, setník Vachtl. Pasi spasír! Háp! Ach! Prokeš. Vachtl. Artillery, Achtung! Artillery, Laden! Setník Vachtl mě domluvil nástup ke kanonýrům. Služba na 14 let. Říká se jim bohové války. A samotná palba z děl do bitevní vřavy se přirovnává k bušení do kovadliny bojiště. Zvláštní být tak blízko nástrojům smrti. U těchto kovadlin se chyby neodpouští. Stačí nabíjet špatně vytřenou hlavin. Steinovi utrhl nabiják pár prstů a poslali ho domů. Řekl mi, já už svůj osud znám, vy ještě ne. Výcvik skončil. Vyrážíme na tažení.